Ahoj děti, stranu nadepsanou 10, prázdná hvězdička. Zakončíme čtvrtým cvičením, prohlížím to. Jsou rozklady, to už jsme xkrát dělali. Zadání. Aha, počítej a napiš. A nová věc tady je rozklad desítky. Pojďme si vzít do počítadlo, rozložíme desítku a trošku to udělám ještě jinak než předtím. Vezmu zrovna desítku. A vy si říkáte, no, ale já tam mám dát dva pásky. No, ono tam vlastně dvě čísla tou desítkou dáváme. A máme tam desítku, a k tomu vlastně dáváme nulu, protože ta, už se tam nic nevejde. Začal jsem od nejdelších pásků, budu pokračovat. 9, a vidíte, že se tam ještě vešla jednička. No, a znáte to, že se to dá otočit. Jedna plus těch 9. Tak, začal jsem od těch nejdelších. 10 9 8 a 2 10 rozložíme na 8 a 2 a taky to můžu otočit na 2 plus 8. Tak, takhle. Ten sloupeček už mám plný, tak začnu do druhého. Takže 10 9 8 7. 10 rozložím na 7 a. Kolik? 3. Tak, tadyhle přiložím desítku, abyste to viděli, že to je pravda. Jo? Já ji potom použiju jindy. No a otočíme to. 3 plus 7 a 6 plus 4 je další rozklad desítky. Otočený 4 plus 6 a ta ještě 5 plus 5. 5 plus 5. Tak a teď si to řekneme, jo počkat a nejdřív tam nedám nic a nulu, že jo? To ještě tak. Tak, takže to vezmeme od, od té nuly. Takže 0 plus 10, 1 plus 9, 2 plus 8, 3 plus 7, 4 plus 6, 5 plus 5, 6 plus 4, 7 plus 3... 8 plus 2 a 9 plus 1, a ještě bych zapomněl 10 plus 0, jsou všechny rozklady čísla 10. Tak trošku delší příprava na tohleto cvičení, snad to nevadilo, tak teď už se do toho můžete pustit samostatně. Delší příprava, kratší práce, já vím, že už to máte hotové, tak jedeme společně. 10 rozložíme na 9a. 1, 10 rozložíme na 7a. Niko neslyším? Jasný, 3. 10 rozložím na něco a 5, a to něco je 5, 5 plus 5. 10 rozložím na. Už slyším 6 plus 4. 10 rozložím na 8 plus 2. Tady chyták. 9 rozložíme na 4 plus 5. 10 rozložíme na 10 plus 0, 7 rozložíme na 3 a jo, 4, 8 rozložíme na 4 plus 4, to mám rád tenhle rozklad, 6 rozložíme na, tady je 0, takže 6 plus 0, svítíme zeleně, svítíme zeleně, ano, máme to správně, no a co vy? Rozklady já si myslím, že rozklady už umíte taky.